To Spartou, ta série tří zápasů se razila hodně nižší. Čím to je, se na to na nějakou kvalitu? Já myslím, že my hrajeme furt stejně, furt se na to dá koukat, že ono se tohle to je taky do mé strany, ale říkám, my že jo, asi těžko patříme na druhé místo tabulky, ať už nějakým kádrem, ať už nějakým rozpočtem, prostě nám se povedl začátek, vyletěli jsme prostě tam, kam nepatříme, ale prostě jo, řežem to, co to dá, ale když se na to dá koukat, nedá koukat, že o tom se dá polemizovat, prostě máme nějaký pokyny, z kterých se snažíme plnit, když se to daří, když někdy míň. A tam prostě Olomouc má určitě fotbalovější tým třeba než my, ale prostě něco tak jako, tam nemyslím si, že to nějaký obr nekoukat. Olomouc byla v druhý půli fotbalovější, takže z tohohle pohledu tu remízu berete? A tak fotbalovější je většina týmu třeba než my, že jo? Protože my nemáme manšaft, já nevím, aby jsme tam měli 6 Brazilců, nebo tam jediný Brazilec je ten náš Maradona argentinský, a který prostě na dospělý fotbal nemá, no, takže. Ne, vůbec se toho jsme neřešili, říkám, jako narozeniny můžeme oslavovat po nějakých hrách nebo něco, ale říkám, to je hrajem fotbal a pak to můžeme popřát. Ještě k tomu základu, který tam ještě krále se povodil. No, tak tam myslím si, že i dobrý tak od trenéra, že poslal na roh. Poslal na roh basketbalistů a prostě tam se prosadil v hlavičce, no, takže my tam máme rozebraný hráče a bohužel tam možná i malinko chyba v komunikaci, ale říkám, to se hrozně těžko pak hlídá, že máme rozdaný nějaký kuleš, tam třeba chvíli lafetě, tak se těžko hlídá, říkám, posadil se dobře, zaplat pánu, to neskončovalo. Bylo to instinktivní? No, ale to, snažil jsem to chytit prostě, no, tak. Uvědomili jste si v tu chvíli, že jste vlastně udržel tu dlouhou neporazitelnost z Bohemky na domácím půdě, protože to bylo vlastně neprohráli jste po 12. Tak po 13. Já koukám nějak zpátky někam, že jo, člověk se soustředí prostě na ten okamžik, a že říkám, nemám v hlavě žádný nějaký série. Ty jsi Radku říkal, že se nechali zbytečně na ten gol těsně před přestávkou, mohl by si ze svého pohledu, jestli se s tím něco dalo chytat, dělat s tou přízemní střelou, mohl pozemětu,